Takže dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu je to unboxing konečně. Co je tady se mnou ještě? Jo, nazdar. Jo, no, tenhle ten. Je to unboxing tohodle, je to AverMedia, Live Gamer Portable, light verze. Bez kabelů. Ano, bez kabelů. A je to ještě zvuková karta Sound Blaster USB. Tak, to zatím dám na stranu, teď je hlavní tohle. Je to střelová karta, přes kterou se dá pochopitelně nahrávat, ve Full HD až 30 fps. Rovnou si ji můžeme rozbalit a ukázat vám, co je vevnitř. To je odsaď. No hlavně tam je všechno. Mají tam být 3 věci takhle. Takže... Jak jsem se divil, když mi to ten člověk předával, že to je takhle malá krabička, jo. Takhle malá. A co bys chtěl většího? To je fakt, to je stejně. Můžu ještě takhle porovnat s mým mobilem. Jo. To nikdo neví, jak je velký, takže co? Pěti palec. Počkej, to by možná chtěl s tím nějak Časopis. cenzurovat. No, prostě. Počkej, musíš to dát na to někam, takhle je velký časopis. No, dejme tomu. To je jedno. To vycenzuruješ. Nějak. Nebo vystřihneš to úplně. Vystřihneš. Rovnou se můžeme rozbalit. Ještě to umět otevřít. Počkej, to je z někde zalepený, ne? Složité plech. Takže uvnitř překvapivě, pod folii hnusnou, je takováto volovina. Takže tohle je moje, technik si nechá ty kabely. Samozřejmě. Jeden kabel, jinak v balení je teda jeden kabel USB, tady, do počítače. No, to je hustý. A ještě tam je uvnitř pod něčím, co vypadá jak nějaká kravina. Je instalační návod. Jo, jenom pokud by to někdo nevěděl, tak tady to tlačítko, tady ta blbost je tlačítko. Jo, ano, to se dá zmáčknout. Tím se nás začíná nahrávat. Tak jo, tohle zatím odemdáme a teď ještě tu zvukovou kartu. Takže tady je teda zvuková karta. Já už jsem ji teda rozdělal, už jsem si díval, co je vevnitř. Je to takový, jo takhle. Je to takový podivný balení. Tady vidíte tu zvukovou kartu, když to porovnám s Trollovu. To je moje. Ano. To je jeho. Jo. Tak, k počítači a k notebooku. No, tady to je taky k notebooku, že jo? No, můžeš použít. Dále je tam další návod. A CDčko. A překvapivě další návod. Nebo spíš poslední. Jinak krabice je prázdná. Samozřejmě podívám se na návod, protože všichni musí číst návody. Kde je čínština? Čínština. Jinak je to opravdu miniaturní, když to ještě ke všemu srovnám s tou AverMedií. Vidíte takhle. Na výšku to je asi tak stejně. Šířku asi takhle. Takhle velký ten návod. To polož, no, je to takhle. No to je jenom poučení o bezpečnosti práce, nebo co. Takže si to musíme samozřejmě přečíst nějakou elbruštinu, nebo co to kurva je. Tak, tady vidíte už rozbalenou malou zvukovou kartu. Ještě se leskne moje zasviněné jako svině, ne, kecám jenom zaprášeno. Takhle malinká, prostě jenom do USB a tady je výstup na mikrofon a na headset, na sluchátka. Nebo na rakráky, nebo na co to může být. Když jste se divili, proč je ta moje tak velká, tak je taky kvůli tomu, že se dají do ní zapojit i repráky. To je ještě nějaký speciální konektor, který ani nevím, k čemu je. Tak, vrátíme se ještě zpět k AverMedii. Jak tady můžete vidět, na straně je 2x HDMI, 2x 3,5 mm audio vstup a výstup. A tady na straně je micro USB. Mini USB. Mini USB, no to je jedno. Jinak tady na těch dvou stranách není nic. Tady u té normální verze je přepnutí na nahrávání na kartu, když to nahráváte z konzolí. A tady ještě je vidět tady, je to tam vidět, že tady měla být prostě jo, do světlu to je vidět, no. No, ono to je vlastně jenom přebudovaná verze. A ještě tady měl být vstup pro PS3, myslím, nebo pro co. Prostě bylo tam ty jiný konektory, to je každému jedno. Ano. Jinak je to poměrně lehký, má to 117 gramů. Můžeme si přečíst, jak nahrává to, má minimálně 640 na 480. To je tam vidět? To je tam vidět. A Full HD maximálně na 30 fps. Je tady dokonce i český návod, nebo česky. Polský.
I polsky? Polsky to přečti. Jo, polsky to mám přečíst, aha. Počkej. Do 3. Ještě jsem si k tomu musel dokoupit pochopitelně tohle, protože to je k tomu nedodávaný a je to tady opravdu nutný. Plus HDMI kabel, který je tamhle. Jo. Někde. Na stole. Nebo kde to je. HDMI mi přenáše zvuk, ne? Nevím, chtěli to tam taky. No to vím. Nevím. U té velký to je, nebo u té červený je to taky. A nyní test Fraps versus Avermedia. Jak vidíte, Fraps používá procesor pro nahrávání, takže mám nestabilní FPS při hraní GTA 5, protože můj notebook není zas tak silný, aby zvládnul natáčení GTA 5 a ještě aby se to dalo hrát. Přičemž Avermedia používá sama sebe pro nahrávání a jak vidíte, mám docela stabilních 40 až 50 fps, občas to sice klesne na těch 30, ale stejně je to furt lepší než 10 fps s Frapsem. Zapojení snad zvládne úplně každý, stačí zapojit mini USB, HDMI a pokud chcete nahrávat audio přes audiokabel, tak ho tam můžete také dát. Tom všechny 3 konektory zapojíte do počítače. A co jinak na závěr říct? Asi to, že Avermedia je poměrně solidní nástroj pro nahrávání, rozhodně teda lepší než Fraps. A ta zvuková karta, pokud byste se ptali, tak celou dobu nahrávám tohleto audio, tohleto dodatečné audio je nahrané přes tu zvukovou kartu a pocítil jsem, že to je opravdu úplně něco jiného. Hlas je čistější a hlavně bez toho debilního piskotu a je silnější. No, bohužel Recentrol vám neukážu, je to naštěstí pro vás, je to úplně jednoduchý. Stačí připojit kartu do USB, stáhnout si z gamerzone.avermedia.com příslušný software pro vaši danou Avermedii, v mém případě teda pro LGP Lite verzi. Vy, co máte třeba interní verzi nebo jenom s klasickou Live Gamer Portable, tak si stáhnete příslušný software a potom stačí jenom nainstalovat všechno, odklikat, že souhlasíte a spustit Recentrol. Poznáte to tak, že Avermedia začne rychle blikat, potom když se vám načte, tak svítí celou dobu modře a můžete začít nahrávat. Tak to je z tohoto videa všechno, já doufám, že se vám unboxing líbil a pokud ano, tak dejte like, koment, odběr a ahoj.